No, ještě mi něco pověz. Tak? Honem. No, musíš do kamery. Tomí, ty vždycky přestaneš mluvit, když to na tebe namířím, veď. Jo. Ano. Jojoj. Ty jsi nějakej rozjívenej. No. Ne, nějaký rozjívenej seš. No, myslíš tady do těch hraček. No, tak co? Smydlíš medvěda, jo? Smydlíš medvěda. No. Au, ty to umíš. Ty to tak umíš. Au, taky umím. Au, no jo. Taky to umím, heč. Taky to umím, heč. Au, no jo. Co uděláme s medvědem? Co? Wow. Smlátíme ho, jo? Smlátíme medvěda. Smlátíme medvěda, no jo. No. Ty prďo. Jsme teda ale šikovní. Ten medvěd normálně dostane. No. No. Máme s tím ale práce, viď? Máme s tím práce. No. To by byl strejda Tonda rád, by tě viděl. No, jak do toho mlátíš. No. Ježiš. Ten bude nadšenej, normálně, jaký jsi stubeník, no. Wow. A táta si furt myslí, že budeš boxer, viď? A ty budeš přitom bubeník. No. Jo. To bude teda ale video, ti povím. No. Když takhle máš. No jo. Co? Au. No. Tak co? Co? Co na mě tak koukáš? Co na mě tak koukáš? Ježi, babaví. Ne, máma. No. Au. No. Ježiš. To bude strašně dlouhý. To vypnem, no. Jo? Vypnem to? Jo? Ježiš, kam utíkáš? Kam utíkáš? A jo. Tak to vypneme, ale zvoní nám telefon.